David Jarka hodnotí vítězství České lípy na Black Angels 8-5. Byl to vás první ostrý zápas se superligovým týmem v této sezóně. První dvě třetiny si myslím, že jste hrál opravdu výborně. Pak trošku polevení ve třetí, jak to hodnotíš? No a já jsem rád, že jsme zakončili teď tu přípravu, která vlastně šla soupeřově za sebou podle výkonnosti, kde začínali s týmama v první ligy, byla tam vlastně jako Hradec, poháru, Národní liga, ve čtvrtek už jsme měli Pardubice, v sobotu Vary a dneska Blacky, takže si myslím, že i výkonnost by vlastně byla na tom ještě znát. A myslím si, že to bylo lepší a lepší a věřím tomu, že ještě budeme pokračovat trošku dál. Co se týče toho průběhu, tak vlastně ano, vypadalo, že jsme šli do toho vlastně první domácí zápas, pokud se nepletu. Takže natěšený, položený target, na kterém se samozřejmě hralo dobře pro hráče, předpokládám. A od začátku si myslím, že jsme se snažili zpětovat tempo hry, hrát na míčku a myslím, že dvě třetiny jsme s nějakýma chybama odvedli dobře, pak si myslím, že ta poslední třetina byla taková ta naše, si myslíme, že vedeme, je to uhrajem a museli jsme stát na místě a přestali se pomáhat a super potom se dokázal potrestat a hrát naopak na míčku a tam byl ten rozdíl k těm třem třetině. Tak jo, děkuju. Taky díky a všechny zvu na první domácí zápas.